Zdravím, dámy a páni, jsem Andrew a vítám vás na mém kanále. Takže dnes začneme hrou z Far Cry 1. Vždycky dohraju jednu sérii prostě hry. Dokud ji nedohraju, nebudu načínat novou sérii. Chci to prostě udělat jako by takový celiství. Takže uvidíme, jak to půjde. Snad to bude všechno v pořádku. Green screen nahozený. Takže jdeme na to, ne? Takže, prostě kampaň. Challenging, i autobalance a dáme start, něco si řekneme. Tak. Yes. Jsem to chtěl říct. Jo, takže v kascínách prostě bude hluchý audio, kamera out prostě. A uvidíme, jak to bude. Dejme tomu, že délka videí bude 20 až 30 minut podle toho, jak to bude. Jdeme na to. Zdravím, mé jméno je v této hře James Carr. Jake Carr. Takže jo, jdeme na to. Mám se určitě dostat z této pekelných trosek. Ale úplně pekelný. Kámo, tebe tady mohle dali až na kost. Ne, vážně. To by se odsud nechtěl dostat, že? Jsem říkal český dubbing, český titulky i tipy, takže brát na to menu, no. Je to tím modem, co jsem ten upscale mod, který jsem sem nahrál. Zdar, kámo, tebe taky sežrali, nechali tě jenom uniformu. To chceš? Poslouchej, balíku, vyhlížej šmejda v červené havajské košili. Jestli ho zahlídneš, hned mi zavolej. A jestli tě znovu načapu, že chrápeš, nakopu tě zade, radši půjdu. OK, proč si vidí, že mám červenou košili havajskou, super. To víc si přát, že? No, zatím all right. OK, tak tam se už asi vracet nebudem. Tak. Haló, jsi tam? Tak ozvi se, jestli mě slyšíš. Vím, že tam jsi. Sleduj tě od té doby, co jsi přijel zval. Kdo jsi? Jsem chlápek, co ti řekne, jak přežít. Říkej mi dojle. Proč ti mám věřit? Protože jsem tě neprozradil, to bude pro začátek stačit. Ta vysílačka má biočtečku. A protože vím, že tam jsi, mohl jsem tě už dávno prásknout. Tak dobře, povídej. Fajn, musíš se odsud co nejdříve dostat. Pomůžu ti, jak to jen půjde, ale nemáš moc času. Je tam východ, který vede do malého tábora. Dej si cestou pozor, jsou tam všude žoldáci. Mimochodem, jmenuji se Jack Carver. Tak jo. Takže tady máme deserta, nějaký ty náboje. Přebijem. Prý máš na sobě červenou košili. Měl by si sehnat nějakou vestu a obléci. Jinak tě lehce odpraví. Jo. První safe, OK. Myslím si, že tady to víc asi nebude, tak vypadá. Máme vestičku teda. Hej, dobré zprávy. Teď tě slyším mnohem lépe. Měl bys prohledat chatrče, možná tam budou zbraně a vybavení. Věř mi, budeš ho potřebovat. OK, díky za radu, Doyle. Cením si tvé pomoci. Jdeš se u země a vyhni se kontaktu, pokud můžeš. Opravdu.
chtějí zaalarmovat stráže. Zaalarmovali se rád. Slyšíš něco? Kdo to byl? Pohodis. Ty jsi měl M-ku. Pohodě, dost pohodě. Tady náboje, náboje není nikde dost. Lékárničku jsme plný. Vypadá skoro jako Vesta. Správně! Zkus tohle! Uha! Tak tebe bych tu kámo nečekal. Tak co, budeme mít něco zde? Lékárnička, to nic. Podařilo se mi propojit tvůj kompas s vysílačkou a přijímačem, takže ti můžu vysílat ukazatele směru. Teď bys měl vědět, kam máš jít. Okej, okay, dík moc. Vidím. Vidím super tečku. Takže dalekohledem prohlížej okolí. Všimni si, že má zesilovače zvuku a detektor pohybu. Doktor Krieger vybavil všechny na ostrově lokalizačním signálem, který můžeš sledovat svým dalekohledem a to se hodí. To je dost v pohodě, jako neříkám vůbec nic. A ten má snipu. Ten to má deserta, MK. On si posiluje MK. Má taky MK. No, uvidíme. To byl trochu větší jump, než jsem myslel. Dobře. Máš tedy 6-7 označených cílů na minimapě. Dobře. Čerpací plošině vrtulníků. Je na opačné straně ostrova. Pak můžeš použít jeden z jejich člunů k útěku. OK, OK. Jak moc mě bude vidět? Nevím, co to bylo. To je on! Je čas nakopat ti prdel! To mi nemoc zrovna dobře nevyšlo. Dej si pozor, čolnéři jsou vycvičení, aby spolupracovali. Pokud vyplašíš jednoho, přijdou i ostatní. Dnes večer se nebude probítat. Veškerá zábava byla odložena, dokud nebude... Kde pak tě máme? Mám ještě jednoho. Kde jsi, co jsi? No. Kde nám vodí?
pohodě. No, asi to nic nebylo. Absolutně vůbec nic, kámo. Jenom jsem ti tady vystřelil trochu z kvadru. Pohoda. No stres. To něco bylo, ne? Tak nic. Jdem si teda po tu snípu. Pokouknem to tady z té věže. To mi neřekli, když jsem se hlásil. Dva kecalové, OK. Dost na pohodu. Pět nábojů, pohoda. Tak tady okouknem teda tyhle ty věci. Nějaká kartička, OK. Lékárnička, v pořádku. To by to ještě vestičku a bylo by to úplně psych. No, tady máme ještě dva ty stany. Jo, uvidíme, co tady bude. O, testa, OK. Myslím, že jsem něco slyšel. Teď jsi můj! To je frajer. Ten vrtulník tady byl docela extrémně rychle. Odjede, ne, teda odletí, neodletí, myslíte? To v pohodě. Slyšíš něco? Sejně to! On tady vysadil prostě borce. Prostě borce. Oh shit. Podle mi game. Já to opravíme. Oh.
Tududum. Fine, load. Last. Fúha. Tak. Jak moc se to sejblo? Oh, shit. Slyšíš něco? To je fuk, jsem jen trochu nesvůj. Dej si pozor, čolnéři jsou vycvičeni, aby spolupracovali. Pokud vyplašíš jednoho, přijdou i ostatní. Au. No, tak to mi nešlo podle plánu. Ten snajper. Tak pojď, kámo. Oni to s ním nehne. Okay. Třeba by nesmím dopustit, aby zapal. Si tak ne? A všichni jsou pozoru. Je ta karta? OK. To bychom měli. Takže si zajdem pro ty věci sem. Bych věděl. Že... Oh, no.
A udělám jenom takový menší střih. Bude nám scházet ještě 10 minut. Hned jsem zpět. Tak. Všechno jede v pořádku. Kalnička nepotřebuju. Tady byly ty náboje. Boje. Tak jo. Jsi v pohodě. Vezmu od tebe pár nábojů, kámo. Myslím si, že drží vál na čerpací stanici a na staré letadlové lodi. Budeš to muset, obávám se, zjistit sám. Letadlová loď? Ano, japonské námořní spolupná loď druhé světové války k tomuto ostrovu. Pohodě. Dávejte hoši. Srabe! Jam srabe! Dávej náboje, nekecej. Takže prase. Hoši, hoši. Dík moc. Kámoši. On to fejkoval. Oh.
Pora. Máme ty frajery. What? Mám tu někde frajery. Jsou tři mrtví. Samozřejmě to všechno tady. Počkat. Jasně, tenhle ten borec. Hoši. Díky moc. Nějaká loď. To asi budem chtít. Dobrá, Doyle, vidím tu loď. Teď mi řekni, jak se dostanu dovnitř. Byl jsem tam jenom jednou, ale pamatuji si, že má v boku díru. Mělo by to jít. Jdu na to. OK, v tom budeme pokračovat, takže příště dáme paní. Já doufám, že se vám dnešní díl líbil. Že to lajkovat, zanechat komentář, či sdělit mezi své přátelé a nechť vás síla provázejí.